agresivita za volantem, špatný přecházení. Cože to dnes točíme? Besip, si nečetl scénář? Ale bacha na to auto! Handsfree 0, pásy 0, a kdo ví, jestli nejezdíš na litr. Pro mě aspoň není kára kosmetický salon. Co je? Koukám, že bys potřeba přebrousit kastly. Make-up! To nech na mě. Tak bacha, bacha. Mistře, už je čas. No jo. Co čumíte? Děláte to taky.